Velice rádi tedy písničky vlastní, kromě vlastních tedy písničky od různých přátel a kamarádů, no a ale dá se říct, že ani nepohrdnou tvorbou úplně někoho jiného. Jak jsem zaregistroval při tedy jaký čtení jejich repertoáru, tak je tam i velice zajímavá oblast zhudebněné poezie. Uvidíme tedy, jak si dneska poradí s soutěžním repertoárem. Aby se rozuměli, kapela nahlásila asi 5 nebo 6 skladeb do soutěžního klání, ale každá kapela tedy zpívá 3 písničky, takže nakonec to bude v tomto pořadí. Do té doby první písnička, text Jarda Hájek, Barbara Kuběna napsala tedy tu hudební složku. Druhá skladba pod názvem Obrázek, a tady to je Jiří Žáček. Oblázek. Oblázek? A, tak je to obrázek. Oblázek, ano, obrázek. Ivo Zenker napsal hudbu. No a poslední, ale nevzdám, Pavel Danis a Jarda Hájek, tedy tvůrci této skladby. Takže jsou těžní formace s číslem 3, první dvojice, ale číslo 3 pro tuto, pro nás mnohé novou dvojici na této scéně. Můžeme. Až mě tělo stářím rozbolí, kosti svrhnou svaly povolí. Možná nebudu si chtít zpívat, možná ne, kdo to ví. Do té doby ale chci se smát a písně hrát. Možná nebudu mít peněz dost, budu šeredná jak černá noc. Kluci prakem budou po mně střílet, až budu zvát o pomoc. Do té doby ale chci se smát a písně hrát. Čas do tlaní mi chytí, nikdo z nás ho nezastaví. Uchem netryší, nevíš jak. Za starší fáty slabý štrůk našich snů, pomalu stékáš jak vodopád. A víš, kapka za kapkou, volný pád se jednou zastaví a budem spát. Ještě mě baví večer výtopí, zavřít oči a jen tak si sní. Kdo ví, kdy si ovšem zavřít,